A ty lásku potřebuješ, tu největší. Odevzdali tě Panu Bohu, tak jako všechny sourozence. Ale nevím, jakou definici nosí eucharistický zázrak, ale myslím, že pro většinu z nás je to zázrak. Dnešní den je zázrak. Ty budeš poprvé sloužit mše svatou, už ji sloužíš ve své farnosti. Je to zázrak, protože upřímně řečeno, no kdo by to řekl? Dobře to víš. Dostal si dar, který jsi si vůbec nezasloužil a je to zázrak lásky k tobě. Je to odpověď tvé lásky k Bohu? Odpověď, dělím se tebou, s tebou, svou láskou. Dělám si z tebe svůj nástroj. Nebyl by si toho dále schopný, kdybys nepřešel ten první seminář, životní seminář, který si prošel, a to je tvůj rodinný dom. Když se někdo chválí, že byl 2 roky na vojně, ty můžeš směle říct, já pocházím z rodu Davidova. Ti, kteří vědí, tak vědí. To byl seminář. To byla dřina. Dřina rodičů s tebou. Ale taky naopak. Ty jsi to všechno přijímal a stával jsi se zodpovědnějším člověkem. Stával jsi se člověkem, o kterém rodiče taky dnes můžou říct, může žít do světa. Nebudeme se za tebe stydět. Běž, náš seminář si skončil. Z tohoto semináře si pocítil, že máš odejít do jiného semináře. Do teologické a filozofické fakulty otcu Palotinu do Polska. Slyšel si o svatém Vincencím Palotinu, zamiloval ses. A co tě nejvíc fascinovalo? Že pochopil Boha jako lásku. Lásku, kterou ty prožíváš, kterou si přijal. S Palotinem si se stotožnil. A Paloty přece říká jedno. Máme všichni nasledovat jako Palotini a je všichni věřící. Máme nasledovat Ježíše Krista, apoštola věčného Otce, v jeho životě veřejném, ale taky ukrytém. A toto si miloval. Toto tě vtáhl. Tak jak svatého Vincence. Právě proto jsi se rozhodl svůj život odevzdat společnosti katolického apoštolátu. Tam jsi se znovu v semináři naučil tu svou lásku, tu svou horlivost, ten zápal využívat, správně využívat. Takhle připravený jsi před 3 týdny kolem této hodiny, trošku později, jsi přijal svěcení, přijal jsi na sebe tu zodpovědnost. Úžasné. Chceš teď být nástrojem v rukou Ježíše. Představte si všichni, že jste na koncertu vynikajícího trumpetisty. Výborně hraje. Světla zhasnou, zůstává jenom jedno. A v tom světle on drží trumpetu. Ve světle reflektoru ona začíná krásně svítit. Trumpetista začíná hrát. Cítíte, že ta melodie vás někam unáší, zavíráte oči a necháte se vést. Až skončí koncert, otevíráte oči, máte chuť tleskat, ale nikdo z vás nekřičí, o, ty krásná trubko, jak si krásně hrála, ty krásné zvuky, které si dávala. Ta trumpeta, uno, jaká úžasná, bravo. Tohle nikdo neřekne. Všichni řeknou, ten, kdo na ní hrál, je borec. To on je ten skvělý, který musel dřít, aby se na to naučil hrát a naučil se a teď dává koncert. Každý normální bude tleskat trumpetisty. Jeňo, buď takou trubkou.
Buď nástrojem v rukou mistra. Mistra, kterým je Bůh, který tě povolal, který tě vzal do rukou a ty si se dovolil vzít. Bůh skrze tebe chce vydávat ty nejhezčí melodie. Chce všem lidem říct, že on je miluje. Bůh láska nemá nic jiného do roboty, jen milovat. A křičí to na celý svět. A už od davěn dávna dělá to. Pořád to dělá. Křičí a rozhodl se křičet skrze tebe. Ty melodie mají vycházet od tebe. Mají krásně znít. Bůh je láska. Jeho milujte. On mě miluje, já ho miluji. A tak, jak je v dnešním evangeliu. Můžeš tuto lásku předávat dál. Budeš trošku v uzadí, nebo dobře, abys byl, aby to, co ty zahraješ, nebo to, co jaká melodie z tebe vyjde, aby všichni chvalili trumpetistu Pana Boha, který tě drží v rukou. Nedovol, aby lidé kvůli tobě zblbli a chválili trubku. Dovol, aby chválili toho, který vykonává této melodie v tobě, Boha. Nezasloň ho nikdy svou osobou. Nikdy. Takhle se dá jedině nasledovat Ježíše Krista. Dovol, že teď budeme společně rozjímat o tom kněžském životě, o tom nasledování Ježíše Krista. Začalo se od Kany Galilejské, kde pan Ježíš své apoštoly taky pozval. Byli tam, chybělo jim víno, nemáme co pít. A pan Ježíš, aby je tak přitáhl ještě více k sobě, říká, bude víno. Všichni mají víno a už neměli problém, za kým jít. Apoštolové už věděli, za kým, kdo je tak přitahuje. Tam byla radost, tam se všichni bavili. Byla slavnost, tak jak dnes. Oni neměli ani šajnu, že přijde Golgota. Ježíš jim to ani na začátek neřekl, protože by za ním nešli. Ale pak jim to musel říct. Pánové, bude vás bolet. Moje nasledování vás bude bolet. Začala se křížová cesta, tak jak ji rozjímáme. Zastavení první, soud. Co to byl za soud? Totálně nespravedlivý soud. Židé křičeli, a podle zákona musí umřít. Co to je za zákon? Jaký to byl zákon, podle kterého musel Ježíš umřít? Zákon nenávisti. Nenávist nesnáší lásku, nesnáší oběti, nesnáší. Taková láska musí umřít, protože nám překáží. Jeňu, věz, že budeš odsouzen tolikrát, že nebude ti stačit prstu na rukou, na nohou. Budeš odsouzen. Ale se neboj, protože Ježíš Kristus byl odsouzen s tebou, před tebou. Říkal, mě pronásledovali, vás taky budou pronásledovat. Neboj se. Jdeš za ním. Jdeš za ním. Zastavení druhé. Ježíš přijímá kříž na ramena. To si Jeňo přesně udělal před 3 týdny, když si vzal kříž svého kněžství na ramena. Teď ho budeš muset krásně nést celý svůj život. Tam nebude příležitost skočit si do sanatoria. Na chvíličku, já už nechci, nemůžu, nedá se. Není. Krásně neseš. Ale neboj se, protože Ježíš nese s tebou. Zastavení třetí. Pan Ježíš pádá. Taky sláboch. Už nemohl dál, jak se to stalo, špatně si ty síly rozložil, na Golgotu ještě daleko a on už pádá. Neupadl, protože to bylo normální. Dalo se upadnout, upadnul. Bolelo. Když pan Ježíš upadnul, Jeňo, upadneš i ty. Upadají všichni kněží, i ty padneš. Důležité je znovu vstát a mít na zřeteli cíl, ke kterému jdeš. To tě motivuje vstanout. Vstáváš právě s ním. Zastavení čtvrté, potkává svou matku. Drazí rodiče, Jeňa,
taky vás opouští. Bude úplně někde jinde. Nebude už doma. Už jste na to zvykli. Málo kdy býval doma, i když byl doma. Ale když ho možná budete nejvíce potřebovat, přijeď, přijeď, přijeď. A on bude mít úplně jiné starosti. S úplně někým jiným, kde bude potřebný. Odpusťte mu to. Modlete se za něj. On fakt nepřijede. Nepřijede. Jeňo, ty jsi se taky rozhodl, že na své rodiče budeš hledět, budeš se za ně modlit, ale vždycky s nima nebudeš. Nebudeš. A pobrečíš si. Nebudeš s nima. To je to, to nám to připomíná to setkání Pane Ježíše s matkou. Nic si nestihli říct. A tam byla plnost lásky. Boží lásky. Další zastavení. Ježíš potkává Šimona, Veroniku. Dalo by se říct úplně náhodní lidé. Někde jdou jeden spole, jedna sedí doma, někde vyšla se podívat, co se děje. A usloužili nějakým způsobem panu Ježíši. Jeňo, ve svém kněství určitě potkáš lidi, kteří budou ti přinášet pomoc. Co bude celkem zajímavé, nebudeš ani mít poneti, kdo to je, ale přijdou a pomůžou ti. Pán Bůh ti je pošle. Váž si je, ty náhodné setkání s někým, to budou lidé, kteří ti budou pomáhat. Dále se setkal Ježíš s plačícími ženami. Jaký ten je ubohý, jaký zraněný, jej, dá nám škoda toho Ježíše. Škoda, že se mu to stalo. A Ježíš říká, ne, nade mnou plačte. Nad sebou a nad svými dětmi plačte. Nad plodem svého života plačte. Nad tím, co děláte, nad svými hříchy a slabostmi, nad tím plačte. Jeníku, tvojím úkolem bude lidi povzbuzovat na jejich cestě. Všichni budou se taky na tebe dívat. Joj, tak těžkou cestu si vzal to kněství. Dá se to zvládnout, my se budeme za tebe modlit, to všechno přijmi. Ale nedovolím, aby nad tebou brečeli. Zkus to pak obrátit. Plačte nad tím, co děláte. Jako kněz máš povinnost jim to říct, ukázat, nasměrovat. To dělej, jak pan Ježíš. Ale přišly pak drsnější momenty. Pan Ježíše nechali úplně nahého. Pak ho přibili do kříže. Zavěsili ho a čekali posměšně na smrt. Kdy už umře? Jeňo, svět tě nenavidí. Bude tě křižovat. Bude obnažovat tvoje slabosti taky. Ale ty jdeš s Ježíšem, ty se neboj. Tvoje nahota nikoho nezraní a to, jak tě svět ukřižuje, jenom pomůže panu Ježíši rozhlasit ve světě lásku. Nic víc. Je to krásná oběť. Toho ti přeju, aby si se držel, aby si se toho nebal. Drazí bratři a sestry, prosím vás, povzbuzujte Jana Davida na jeho cestě, na jeho kněžské cestě. Nezapomínejte v modlitbách, moje maminka, tak to řeknu. Ona říká, víš, já už se za tebe nemodlím. Já vím, že to už ty se modlíš za mě, že to já už za tebe nemusím. Tak jsme jí jednou řekli, ale do nebe taky půjdeme za tebe, jo? Modlete se. A ty buď neustále krásnou trubkou vydávající Boží melodie ke spáse všech. Svatý Vincent z Paloty, to už na závěr, řekl kněz, který se nesnaží své ovečky jako pastýř přinést všechny celé zdravé do ovčince, domů, ten má pochybnou víru a jeho spása je ohrožena. Prosím tě, pamatuj, že jsi pastýř, že máš ovečky, budou ti svěřené, krásně je pas. Tak budeš i ty, i tvoje ovečky spasené. Amen.
Credo in unum Deum. Setkali jsme se kolem oltáře Ježíše Krista, abychom se radovali z jeho přítomnosti mezi námi. Vzívejme jméno Kristovo a prosme ho v úmyslech celé církve. Thank you.
modleme se za svatou církev Boží, aby horlivou prací svatého otce, biskupu a kněží posilovala a rozšiřovala Kristovo království na zemi. Modleme se za otce Jana, aby milosti a dary, které obdržel ve svátosti kněžství, přinášely stonásobný užitek v jeho životě i pastorační práci. Modleme se za rodiče a celou rodinu otce Jana, aby je Pán obdaroval zdravím a potřebnými milostmi. Modleme se za všechny zemřelé z rodiny otce Jana, aby se mohli radovat nebem. Modleme se o nová řeholní a kněžská povolání, aby se Kristovo evangelium mohlo dostat do srdcí všech lidí. Modleme se za nás, kteří se účastníme této slavnostní liturgie, abychom s vděčností Bohu za dar kněží pomáhali jim v práci a věrnosti každodenní modlitbou. Pane, který jsi se stal skrze přijetí lidské přirozenosti a skrze oběť svého těla a krve jediným knězem, kterého kněžství mají úděl přítomní kněží svaté církve. Přijmi naše modlitby, přednes je nebeskému Otci a věříme, že je vyslyšíš, který žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. K oltáři v procesí s dary přinášíme chléb a plody vinné révy, jenž vyjadřují naši práci a oběti, radosti i starosti, které chceme odevzdat na oltáři. Kříž, který je darem rodičů novoknězi, aby kráčel cestou, kterou šel jeho mistr i Pán, a květy lilie, které jsou symbolem čistoty a věrnosti. Konvičky s vínem a vodou a paténu s chlebem. Chléb a víno během této nejsvětější oběti promění kněz mocí Ducha Svatého ve skutečné tělo a krev našeho Pána Ježíše Krista. Spolu s těmito dary složme milosrdnému Otci naše dobrá přání a činy, aby na ně on sám pohleděl s láskou, posilnil nás a žehnal nám na každý den našeho života. Thank you.
Přinášíme, Bože, na tvůj oltář tyto dary a prosíme tě, naplň nás upřímnou zbožností jako svatého Vincence Palotyho. Ať konáme posvátný úkon s čistou myslí a planoucím srdcem, aby naše účast na Kristově oběti byla tobě milá a nám prospěšná, skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdáváme díky Bohu našemu Otci. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho posvěcuješ svůj lid a dáváš mu své svaté. Jejich obdivuhodné svědectví tvou církev ustavičně obnovuje. Jejich život nám zjevuje tvou lásku a jejich příklad a modlitby nám pomáhají, aby také skrze nás konal tvůj syn ve světě dílo spásy. A proto tě, Bože, chválíme, s anděli a všemi svatými radostně voláme.